na nás tady čekalo, když jsme přijížděli. Kolik teda tvrdě pracoval, to teda musím klobouk dolů říct. Tohle je odkladiště mrtvol. A tady to je hlavní prostor, kde se bude grilovati píct teda. Cože? Ne, děti jsou pryč všechny. Obě dvě. Ne, už dneska jsme to všechny. Tak pátek nám nezačíná moc dobře, ale jsem bude lépe. Takže ještě poslední úpravy. Dešťové. Že plechy čistí rovtík a přijela nám další část, kryter a medvídek půl, teda půl. Spadní už taky máme připravený. Kudy tam někam. Ale kudlíku tohle budeš muset zabrat. Líbí se ti to? Ty vole, to vypadá dobře. Prej tohle hrozně miluje Crater. Naše spíchyna se zaplňuje. Tak, a já vám jdu udělat to jídlo teďka. Mě říkal vaše přezdívky, při papule, koho zná, jako? Koho zná? Mě říkal, spousta přezdívek, víš? Tak jako, tam si přesně, tam začal líčit. Tak toho znám, toho taky znám. A pak koukal pokojička, říká, že spal na nejto. Prostě já říkám, kodli. A tady říkám, perčo. Jako, víš, to tam jako to. Ale jo, vím, že byl jednou právě mladý strčený do Klanovek s váma. Propadil. A že jsem vám neodpovídal. Jste se dívali, že jsem vám neodpovídal. Přes kvéčko. A jednou se to stalo, že jste ho vzali do toho. Ty jsi měl mám jít. No, neměl, nevím, já jsem si pak štítím, že... Má brada. Tak. Mám jí poloprázdnou ráno. Tak na rušku tady... Tohle si sundej, Danečku, to tady nemusíš. Už ani bude dělat si strčí. Ale... Centimetr vody a osou povodí. Mámo. Tu ofinu mu pak ostříhnu, zelé hrozně. Tady ti to říkám. Co ty? Co víš, mi machlám, co máš lupy? To mám jedný. Já, to tu nedovolí. To osypou. Jo. To je takový, jak se žere, jsme to měli v ruce. On to hodil do jídla, ty vole. Víš? Není jedovatý. Tak pojď domů. Já jsem slíbil jsem, že budeš poslouchat. Šani se to teď zdejme. Já jsem se tam, ale dolů, ne? Pohlídáš mamce dveře. Šani si na to, neboj se. Ne. Šani si na to, neboj se. Ne, že ne, ty se máš strašný. Kolej ty to. Tak to ukážem Jermimu. Hele, vydrží to, když to tam dá. Tak jako to. Mě vysí doma na zdi. Kolik jich máš? Kolik jich máš? Já až budu vožen, ale jinak úplně prostě. Ty vole, had, vole, piče, aaaah, ty vole, rozumíš, vole.
Ani se moc nalekla, veď. Přežila to. Ono to nedoletilo právě. Voda. No spíš se zadu a kolem krvů. Zajímavý, víš, ty vole, ale pomohli to takový. Víš co, kdyby si vzal živýho hra, tak máš se jinak vlastně. Takový ty, tam je zabalený v těch bublinkách. Zase za neontrodla. Tam by se šla přebalit. Já jsem si právě říkal, že se nahrobem ještě. A dorazila další várka. Ale dej si to dopředu před chodlíka. Čau. Čau ještě, čau. Ale před chodlíka, před toho rendlíka. No. Tebe poznám bez... Oni tady nemají čas čundra. Je to? Nemají, jo. Žabák, to je bývalý Jirmy, to je od nás. Nemají čas čundra. Nevím. To nebyl. Ty vole, ale žabák to je. Jo. Jirmy? A hlavně ještě žabák. Takže malý pivo, Tony. Azar! Azar. Ty vole, Jirmy. Skuny! Nazdar! Já jsem žabák, čau, Růženko, no to zajde, nejde, že jako schovává. Neplatím, neplatím. Já jsem tak strašně spokojená, každý do mě potká, mě strká prachy. Doufáme, že ti jaké neskazíme těma prachama, ty. Ne. Ale akorát já je držím to, pro Martina. Jo. Jenom ti to pak řeknu dopředu, protože tím, jak odřekl mraky, tak to vypadá vůbec. Tohle nenatáčí. Daneček ti říkaj, tak ale mě říkaj žabák, čau. Pojď sem počkej, do očí, čau. Říkal, že žabáka znáš, že ne? Čau. Mě tam říkal, že vědět si z dívky doma, kdo přijede. Tak já jsem žabák. Tě, no, co jsi čekal? Stav, že jsi budeš karedej. Ty jsi karedej. Ty jsi žabák. Žabák? Začal promluvit, čau. Čau, ty pusu. Já tě vidím. Je připravený na smrt, prej. Nazdar. Čau, čau. Krejter. Spuny. Čau. Čau, půl. Čau, tyhle. Vermínek. Koukám, už mi se jdeš teď. Čověče. Ty jsi tak těšil? Jak vypadá Miko? Já už tě viděl, že ho na minulý. My se známe, ale že jsme se neviděli. No. Čau, čau. Je mladý, tak tě znám. Ale pojď se mě pojď krávno. Dane, dávej pak. Že nerozbiju půl litra kybla. Toho skleněného, starého. Nerozbiju. Tak jo, tak děkujem. Jdi s tím video dopadne. Ta. Jsem se podívat dolů, na tu bandu tam. Když se podívat na tu bandu? No. Tam se to podíví na sluníčku pěkně teďka. A jo, tak to bude... Aaaaaa! Sorry. Dostal jsem... Tak ty mu šlápneš na nohu a... Já jsem nešláp, já jsem se jenom nahnul. On se zhoupl, já mu dal nohu pod nohu. A on se vrátil. Hele, ty žeš jak já mám teď tři jako momentálně. Pojď ten spuny. Tak on dostal to třetí. Pojď to zkusit. A to nemohlo být hrozný, já jsem velký. Jirmy, Verča. A díval jsem se, jestli to ještě vykla. Docela dost. Rumcajzik. Myslím, že budu mít ráčka na prstičku. Merit. Škardej. Možkej Merit. Zlej, uchylnej. Koordinátor. Vrchní hostitel. A žabák. Doufám, náš budou tu sné. Odborně to tady řeším pro masíčko. Já to vím, hele, to je v pořádku. A jo. Ale nedávej ho hlavou dolů, bude se mu motat palice, tohle se s dětma nesmí dělat. Chvilku vydrží.
Dane, pomalu! Ježišmarja, ty vole. To nevadí, neboj. Koliku, prosím tě, je tu důležitou věc, to řeším. Já jsem to slyšel. Chceme potěšit malé dítě. Jo, takhle. Já vím, no. Tak, neboj. Všichni už labou krkovičku. Jsou pikantní, ale tím, že jsou naložený, tak tě nezabijou. Pošli mě pokolinou jednou. Bože, mečí žiletky. Fakt, jsou výborný. Tohle je akorát paprička, to je vyloženě akorát. To je k masu, jak dělaný. No, to de facto je chuťově skoro to samý. Akorát to je trošku slabší ten kozír. Za chvilku. Co máš? Do bytku jenom. Ufiluj, dají tě. Další problém mrtvola. Akorát mi je to krutý, jsem měl zase ještě ležet. Už nezahraju, vytahovat kameru takhle ráno. Krutý světe. No, ale sám sebe nenatučí, jo? Vidíš to? Půl. Mrtvolka. Přežvat žabáka, vole, Horise, ty vole, Ameritano to ne, ty vole, za to by ti zaplatili v Hollywoodu, ty vole, kdyby jsi tyhle lidi přežval, vole. Ty vole, a nic, bolí mě hlava a říkám, seru na vás, myšte si pro kejtu sami, já netočím. Já spím, moko mě svědí, vole, tenhle mě obtěžoval v noci, vole, hubu ke zdi nespal. Jo, my jsme se prdeli, když no, no a ne, vole, podívej, kde spím, vole, ty ses furt tulil. Jak se to líbila, vole. Do bytku jeden, vole. Jedno. Říkáš, to je to, jak jsi stavl. No a ne, vole, nebo já jsem na holky, vole, no, mám do pím, vole. Tě vemou, vole, tě vyhodíme stranu a paž dobije, vole, tam jsou jaký bí, kde se jenom bí, vole. Dobře, no, jenom bím. A jako hoši nevím, já to neodřídím, vole. Kolik mu bylo nejlepší, vole. Bo, my jsme prošli půlku ústí, jsme ti tady... Čo, bábovky? Nazdar. Tak, vole. Co myslel, že jsi odjel? Na chvilku jo? Málem jo, mama, se mu to povedlo. Jsme tě šli hledat do řeky, vole. Jsem se, vole, kouknu do kojnovou, tady stopal. Já jsem ho šeredle, jo, ty hovado. Dobrý ráno, vyspinkané. Jo, chceš si zajezdit, půjčím ti klíče od auta. Ty špíš, jo. Co jsem měl přesnit, jo. To ti nepomůže. To z tebe chlapa neudělá, ale to ti bude lítat, ale potom. Je to celkem jedno. Přijelo maso. Ty tam má místa. Ty můžeš. A ty. Volí. Dobrý. Stoj. Spůli se bojí v auto. Tady chráníš si svý investice. Ale jako. Kvůli čeho se bojíš, to je Amerika, vole, teď tam mám detektory, já vím, jak daleko jsem od tebe. Jo, to tam pípá, fakt to jenom máš. Jo, no běž dolů, co já s tím, jako tady to nebudu jíst na silnici, jo. Chrliku, tady to je 12 kilo, krásná práce. Ale chce někdo něco ve sklepě? Jako. Jede, no výborně, plechy. Dřevo. Jo, to dřevo.
Jo, počkej na jese, sorry, I'm sorry, please. Ne, I'm sorry. Go. Do útoku, zautočte, vole, zpět na základnu. Kolik ho čichá angličtina? Viděl jsem to. Je to pejselo, ne? Všech máš tady. Stabilizátoru. No držím, ne, vole. Vole. Vole, jo. Velikelko, vole, co mám dělat? Pojď! No. Se ti to klepe, víš jak? Jen mi o ruce, pochlastu. Ty atlet, ty vole, v pohodě to zvládá, ty vole. Ale jo, hele, tak hele, my jsme tady měli dokonce olympijské hry. Ne, nebo to nejde, no to je včera. Hele, tenhle nám ukazoval vlastně atletiku, jo, ale u nás doma, když přijede večer, tak... No to bych neřekl, ale... To má, ne. Tam s činkama tmá ruženka, víš, tak jako předvá. Dva kilokrátku kilo bylo to době. A tenhle házel zase včera chladí, čím jsi to házel? Sekiru, vole. Jak jsme měli včera, ty? Jo, když jsem byla hora, kolem jsem se makat. Jo, kolem. Tak včera házel. Co je ti dal ruky ani do prdele? S ničím jsem já, ty jsem tady jenom vole ukázal. No a to se házelo čím? Smrdím vole, nebo jenom chvíli to je, kladivo. Kladivo? No, kladivo ne. A jak jsem to hýbal, ne, ty vole. A dneska budu spát s Irmým, vole. Já s Irmým spát budu. Ty jde si na olympiádě do prdele. Co by tam dělal, když je tady, co nejde? To je taky pravda. A to říká bude příště, ne? Jo, tak po pohodě, jo. To bylo, já si o tom hlásil, ty vole. Tam přijde udělám. To nemusíš, já si myslím, že bychom dneska tady ten tým složili na paralympiádě. To odstavili se na prdel asi. To jsou mouchy, ne? Ty vole, já buď smrdím já, ty vole, nebo proč to nabudí, ty vole? Podívej, ty vole, tak on přijede odpočatej, voně a vůdské, mochy jdou po něm, ty vole. Ty vole, smrdíte, proto vás nejdou, ty vole. To si píš, na tom něco bude. A já budu zabíjet postupně, ty vole, na splash, vole. Ty vole. Jako minule, viď? To byl pavoucí, vole, prik. Mám ho, vole. Ty vole, bacha! Ty vole, počkej, mám vyměřený, ty vole. Abych já pak z toho neměl jíst sedmičku, vole. To měl vyměřený, ty vole. Tě netrefil, ty vole, nikdy se nedovolil, ty vole. Ty tvoje starý věc, no, jako hele, oni ke mně přijeli domů a poštelovali mě kompaža. Hele, sednou kodlik. To kolikrát to, to mám jíbu teď, ty vole, to probáje, já řežu s tou úplně steky, ty vole. Jako dobrý večer. Yes. Dobrý večer. Přežili jsme, vole, sláva na zdar výletu, ty vole. Počkej, Vyláhany. Já nevěli, nazdar, vole. Ty jsi zdal takový, jo, takovou pauzičku v pátek, jo. A teďka na nás budeš machrovat, že ti to líp liš. A nemoh, vole, si řekni rovno, že ti nechtělo, vole. Připadu na toho, ty vole. Černý baronek, ty vole. Není to sladkého, plemusony? Rudlíček. Les. Docela chrochtáš. To má potáto věc. Evi, můžeš na chvilku? Děláš kulatiny, půlka lidí napíše, že nemůže spíš. Ahoj! Ahoj! Select!
Správný video musí být klanovi zase. A musíš tam mít jména kodlíku, jo, potom. Prostě jak dobereš tomu obličeje, pod tím jméno. Aspoň by to bylo vidět. Dobře vůbec. No. Ale prosím tě, dole mají papírovej ten, donesl jsem ty nějaký ty... Co? Tácky papíru. Jo, ty tácky, jo. Ježíš, proč mám dva zapalovače? Pyromanko. Veď? Strašně. Počkej, nemám být 1991. To je poměrně... To je Slovak. Potom, že jo? Ne. A jestli máš rád jenom... Hele, tohle bylo... To je proto kráčeno. To tak vypadá. Ale dívat, ale to jdu vylej, to vole. No to asi na tom stejně, ty vole. No a vždycky druhý den po opici se nemůžu dožrat ani hovno. Nedá se to, jo? Ale šlo by to kockama, že jo, přemýšlet, ale... No to jo, ty vole, to bych tady se butalo i v kádě. Citronový a pomerančový. Spacujeme v krávě. Kluci, mávejte, jste v kameře. Já tam nejsem. Ale seš. No, mě. Dobrý den. Herču. Jdete do haje. Jste blbý. Hele, Milane, jo. Je to bere demič. Nebo imič. Horší jak děti, chlorka. Já to mám taky na zaužení, na kým to asi se chvíli za půl roku. Ale ty vole, když jsi to, jo? Jo, musím s každým chlapem takhle, jo? Ne, to nesmíš, já jsem výjimka, ne. Verča na něm leží? Ne, Jirvi, lže, a zkouší úchylné praktiky. Jirvi, já tě chci, ale mě nechtěj pustit. Lže. Teďka by startovala a spolu se domluví na klanovka. Taková svině nejde zase. Tak to je boží. Ale já jsem se teda musí dát taky. A to bylo úplně přesně. Měla drošo, dole. Ale už ne, jako proč... To bylo headshot. Točený. Tak jde, už. To je jenom táta, tohle. Tam by tam šla. Správně. Táta mu... Ale šlo pět. Já ty lávače cíká taky dobře v tom videu. Všimme, kam mi video úplně uhlasený a tu padé, víte, alkoholní léčení. Kameru a natočte, jo. Tady ten nepostý. Koukneš na pivu, ty vole. Hejčka, kamerá, já jsem bolel. Pivu tésku. Já jsem si říkal, že děláš jednou. A všichni jsme to slyšeli a nasvědčíme mu to.
jeden s ním udám. Zaražené do země. Spíš na nás na očukáš, dělej. To pojď. Teď ne, já se rozsvičím trochu. Ale pojď, pojď, pojď. Ne, tak se rozsvičuj. Dej si s Verčou. Ne, já jsem právě dám než Verču Jirmiho a pak ještě. Jirite, taky se rozsvič. Tam je ta slívka dole. On dneska nechala stáprej, háma, no. Tak to. Už má dva Jamesy v sobě. Jo. On to dochostal, ty dva Jamesy. Právě. Jak čí tři? Jeden, dva. Jo, kurlík se tím. Už jsem se stavil brusli, že jo, když jsem se koukal, tak všichni ostatní tady jsou už asi tři dny a ty jsi to dohnal za jeden den, jako přijdeš ráno. Uh-huh. Jako prhla, nevím, jako prhla. Ale oba dva to dohnali. Co? Oba dva. Slušnosti jako, ale jedno zvládnu extrémně. No na půl, ale to přijal, ty vole, a za dvě hodiny spal v autě. Beru, boleli ho zuby. Ale to, co předved, tenhle ten výkon, ty vole, na ale, kam se hrabe 18-letý klub. Ale jste ho všichni hledali, minulý rok, hele, Kolíne, ale minulý rok GTIčko. Ne, tak jako... No GTIčko tam to... Tu jsi na ulici pryč, vzal zpětky a ještě je tady ta voda. Bych asi tak byl. Ty vždycky pila. My jsme tady v ulici. Chodím na známá místa do esporta. Protože ten jenom přes pětku, teď je tady s kudou. Jeď, jeď, jeď. Jo, pojď, pojď, pojď. Jedna, dva, dva. Ale borec, borec. Jo. A poplev. Já jsem říkal, jestli udělá tý 20, tak bude další, kdo bude blejt. 130 kilo, 130 kilo. Kovka, hele, pojď ho na bench, pojď ho na bench, ty vole. Ukaž teďka svaly. Ale na nohách, ty vole. Ten rož, to vole, napíchnem ho, vole. Lepí, vole, když děláš dřepy a řekne se, ukaž svaly, musíš. Jo, ty máš pejličky, ty vole. Jeba vytrhala, vidí. Sáska je hotová. Máš klid. Prohrál jsem. No to piješ pěkně, ale pak co to dělá v kuky, vole? Bouchni ho, dělej! A já velice to chvilku z toho dělal v ryšce, ale teda nevím proč, ale tohle je docela... Natáhni ho, vole! Pali žáha potom strašně. Na tomhle ne. Pali žáha. Nějaký dotku zapál, jsem musel hodit vodou. Fotíš, nebo něco děláš? Počkej. Tam nemůžeš nic vidět, tam je tma. Co? Laborku. Chce, tu laborku. Ty kuku na bakalorku. Nebo jaký žád? To už je líku. Když to jednou na sebe. Já jsem se povedl. Tohle málo, jo. Tohle málo, jo. Zaberete do nejsuší. Já tohle to mi nejsuší. Já to mi suší. Já vím, co se naší. Suší. A z já srandu. Koupil jsem si jen tu rádi, jo. Vybrdáno jsem dostal, že jo? Co jsem debil? Říkám mě, že šiší? Za 4 kg máš berto, ty vole. Co jde složený možná, ty vole. Tak mě je přines, vole. To mu nesuší. On tobě nesuší, jo? Za větší zase. Mám větší. Rozumíte, kdo mě šuší? Za mě nešuší. Hlavně o mě šuší. Tak zlevníš. Drahý máš šuší, pánové. Ty vole, co přišel. Jo, to já no. Říkal, nemáte nějaký naj? Přišijem. Přijdeš o lehce 9 kil, ty vole. Včera byl za 400. Nájky, nájky. Pánovi sluší, nájky. Tady žabere, tady šepere. Přišijem, přišijem, nejde. Jo, ale to je to.
Koukal jsi si někdy, jestli jsi jenom publikum odváhy, nebo jistý do brusky? To myslím, že mám všechno. A ty jistý do brusky, to je asi řekli, to je palba. Jistý do brusky, si se nepánovi, zita budou, zita budou. Jistý do brusky budou. Ty vole, tak říkám, že jsi mě, ty vole. Já nevím. Dobrý, pánovi, suší, suší. Teď ti jaký prvé nový smích ti prvé, jsi ty vole. Sam zase něco ní mění. Spůny už je nalité, ty vole. Pánovi, nesušíte, pánovi, sušíte. Není ani dáš, ani dáš, ani dáš. Oni úplně v klinky to řeknou všechno, to bude normálně jako. Slušně, jestli se mi dělá prdavu normálně, to bude vážně jako. Jisky do brudsky se zvedem, pán, říká, zvedem zvedem budovou. Mašin, skočil, pěn zasmu. Nerozumí češky. Bublinku do odváhy, se zvedem, pánovi, se zvedem, je problém. S klocorky, máme vzadu. Už se našla panorku, máme, máme, nebude problém. Nechce vstíny. Vole, kolik vybereš? Když se vohneš, tak bude víc. Já nechci vkládat, vole. Dobře, dobře, vkládat nebudu jíst, vole. Budu vybírat radši. Ježišmarja. S tobou nejdu teda zítra, ty vole. A bych skolit, no to je jedno. No počkej, už jsem minulý rok vlastně dál na nákup, ty vole. To šel Jimmy, protože byl málo nalitej, jak šel první. Našel žába naposled, no a nedodal nic, vole. Já ho zítra ráno, ty vole. Já už jsem to všechno vysvětlil, proč se to stalo, ty vole. Má nepředloženost, vole. No počkej, ten krytr, jo. 5 litr, jako mě. Jo, všechno je to moje vina, určitě. Straný pivo, vole. No si odjede, ty vole, protože pije, ty vole. To je na hrně pivo a je to. Neděle? Ty jsi hovada, viď. A já jsem ho hovada, čeho smradem. Ale teď si nechci na to křivo. Vydrželo pouze tvrdé jádro. Ty jsi se nal? Nal tuto. Ty jsi se nal tuto. Ty jsi se nal tuto. Ty jsi se nal tuto. Co? Nazdar! A ty to toč. Měli žabičku. Co mať? Kolik? Co mať? Co mať? Kolik miluješ mě? Simple, blbě. Tak si sedni do prdele, kolik. Ne, na prdele, vole. Prchovka už nemůže, vole. Mám si to bude dobrý den, Scott, tohleto, ty vole. No, to bude naši webový stránka. No. No jo, tohle se šperkuje. Stavko, kovi. Chudák na hodně, ty se vyspíl si, vole. To už nepikoli. To vole, neser. Kudy, ty jsi hovado. Nejsi. To taky se potřebuje vypustit, včera se nevypustil. To potřebuje taky vypustit. Jo, určitě no. Já vím, ale... To se hranice. No, tak ale tak ještě v pohodě. Tak se poblejem, no, teda poblejem. Ty co? Já. No ty! Hovado, vole. Tak. Jdeme tomu ten čas, vole, 48, 40, jako. To bude zvěrstvo. Ty, tyjo. Nepij to, už, vole. Nech to. Ty máš špůl a zapal se, jde. Ty máš rozhodní odpušku, vole. To jsou dva pohyby. Do smoke. Do my smoke. Ne jo. Mám záhle, bo. Nebo jak se smát. A my máme Gordona strašně rádi. A hezky jsi nám to řekl fakt, ale znakovou řeč neumíme. Vůbec. Fuj, ty vole, to pije furt fačky. Vy s ním spíte
pokojíčku, ty vole. Nesmím, vole. Nesmím, dneska. Dneska ne, vole. Dneska si nesmím, vole. Ty přijde z gauč, ty vole. Ten je můj. Nasrad. Ten je můj, vole. Od teď je můj. Ale ty se na lišce. Ten jsem si zabral už já předtím. Proslov, proslov. Znaková řeč. Ty vole, co zhulil za materiál, ty vole? Jsem pár, Pět to prý to tvrdý jádro, pět ta šestka tady úplně ta brutální. My? No jo my no, co ty? Co ty vole? Prý mi jdem spát vole. Kolik vůbec hodin tu? Hodně, tři vole. Vypadá ti to cigáče, počkej proti se podívat ty vole. Cože? Čtvrt na pět, to jsi uvedení čas, ty vole. Jsi v pohodě, víš, jsi spal 2 hodiny, vole. Asi, vole. No smoke. Asi jako já. No smoke. Chci zapálit? So much smoke. Zapálit zahradu, vole. Musíš do pohybu, ty vole. Fuck, kde máš stíhat, vole? To nejde. Ty ta úleva. Aj, vy máte se mě prdel. Počkej, zítra, ty vole, teprve. A nejenom ty. Tam nahoře. Ty taky dostane čečku. No, jako. Savko, ne? Jako tam nahoře? No, Savko je tamhle telefonoval. Já to nemůžu projet, vole. Ty vole. Ty píčo. Povídej, povídej, nějakou story, prosím tě. Nějakou hlášku, to je brutální. Jako čo? Nech tu vod, teď jo? To je blinka. Ty jsi spíš ho vířil. Bude se smysl o venku, myslím. Teď jsem se rozhodl. Jde dva. Jimmy! Ne, ne, vůbec nikdo takovej není! Hovado! Počkej, tam jsou tři. Já ti to jenom to nedělil. Pojď mi to máš! Ty máme nedělil. Ale když jsme tady seděli a někdo říkal, že jsou ty tři lavičky úplně plný. Ty jsi šel s Colinem. A vůbec jsme se nevěděli, jsme už jsme se futla byli. Tam jsou tři volený, ale jsi budete řvát na lesi a já budu moc tam povídat, ty vole. Já si budu já přes okno, tak to je v klidu. Akorát Colin vypadá teďka docela v akční poloze. Druhý Savko. No. Takový ten vojenský potřeb, podívej se na to. Ale tak jak ber tomu tu vodku, ty vole. Tohle bude fakt, budeš mít fakt silný sterna. Ty vole, a zaregistroval mě, ty vole, seber tomu tu vodku. A úplně přesně, ty vole. Kandeko. To budou videa, ty vole. No buď, já to natočím a odsud. Ježišmarja. Pani, to nesmí být růženka, tohleto. No. Běží to pořád. Jo, pásně. Chviličku. Proč? Zvukový efekty. Ti tam záběr, ta kamera takhle padá. Ne, to já jsem... Já to pít nebudu. Ne, hurá. Jsem si, že to ex neješ. Jenom pro tebe to je dobře. Protože zítra budeš na klanovkách. Pro nás škoda, vole, mohla být větší prdel. Budu stačit ráno, až se probudí, ty vole. Nebude prdel. No vole, víš, jak jsem dneska sjel? Vole, nebolí hlava, kurva. Je fakt, ty čuráku, ty jsi mi lánoval ty doutníky. Ty jsi mi lánoval. Ty jsi šrnul jak prdský zálip, ty vole. To plechy už... Ten je, vole. Já hrozně se vidím teda, ty vole. A plechy se z toho dostal, ale ty jsi úplně v prdeli, ty vole. Plechy, to... říkám, že se z toho dostal, že jsem před ním úplně rudý. Jo, ty plechy už byla, no.
Blech je na umření teďka. Kámoši, uchlastal zelenou a vždycky zrubnou úplně. Blech je na umření teďka. Kámoš, já zapnu zelenou a úplně u toho zrudne, ty vole. Čím je zelený, ty jsi žrudnejší. Já myslím, že jsi zelená dáza, takže ty teďka. Tak to je... No. Kodlíkový, chceš na ta... Ne, nevím, jako to je... Škodlíka? Jo, ale kolik tam budu ráno točený taky, jo, ty vole. No, jaké. Běž pět hodin ráno, ty vole. To bych chtěl už, ty vole. Budu jde místo... 7 hodin ráno. No. Fáko, ne, to jsem že... Co? Že jsem, ty vole. No, dobrý, tak... To jsi jako... Půl devátý. Ne, fakt, ale jako... Jsem řekl, jsem si vážně. Nepovídej. Já to klasat nebudu, mě je blbě, vole. Nechlastej to. Vedle, nos. Kolej brzdí. Dej si. Ty debile, vole, dej to sem. Proč, jako? Ty si myslíš, že si někdo má pravo pít? Jo. Já to mám popít. Hovno! Hovno! Fakt, seš, on tě miluje. Fakt tě miluje. Kodlíku na tebe dá, řekni mu zadělej tu flašku. Kodlík milenec Kolina. Dej mi. Růženka se to nesmí dozvědět. Hazi, nebudeš pít. Když se mluvá za tebe, tak ještě napít. Nebáš Sprite. Dej si Sprite. Prostě kodlíku, dej si Sprite, vole. Já ti nevěřím. Ty mě jí vemeš tu levíčku. To je hovado. Tu lahvičku Kolinku. Už ti vrátí. Já ti vlátím. Kuku. Nechce to rozpustit tě poslední den? Jo, vlastně. No vůbec, jako, co jsi prý, vůbec si neděláme prdel, ty hovado. To je vodka. Stráj! A mu ten kanál, dobrá, to je. Ty vole, a tyka už nemůžu, ale jich, no, ty vole. Jaký bych si dal? To bylo lepší, no, ten ta. Ale to bylo kurva lepší, jako. Stokrát lepší, předtím třeba bych si dal, ale to už ročí taky, no. Co? Dala tu vod. Co? Dáme Savkovi, vole. Tento to má vychlazenou, počkej, aby ty to je jak vodu. Dáme mu to rozprajky zase. Počkej, ticho. Sadno? Co? Ty jsi debil, nebo jo? Si otočil asi vodu, ty vole. The Blade? Colin blije poprvé. Bleh. Colin blije po druhé. Bleh. Co dělá večka? Bleh. Co dělá Tyrna? Bleh. Co dělá žoba? No ty se moc nesměj. Ty jsi na nich taky. Musím dát, ty vole. Nevím, jestli se jaký chokule. Deflekci. Kolik je hodin? Půl pátý. Jsem vlastně spal. Dobrý ráno spíš, ne? Takže půjdeme asi spát, no. Ne, spíš. Mám kalit ještě koli, viď? Jděte spát, my si dáme solíčko, vole, s Kolinem. Víte, jo, vado. To je barec. Hele, máme tak asi jenom hodinu baterky už, ale. Dáme hodinu kalení? Cokoliv. Yes. Ty vole. Metalový pokřik. Nebylo by bylo. Vedinu. Přeloženo. Z poslechu. Od poslechu. Normálně jsme se vyspali tou přesně, ty vole. Ty hovado, nech tu Amundsenku. Ko? Jo, to, co máš v ruce, ty hovado. Ty, vodka, víš. Seberte mu to už. Vyklou už.
pak mu to vám jako plechy. Teď český to zkus. Já to jenom zavičku, aby to z toho nezbrchalo, to je alkohol. Co? Pane! Pane, hra! To je borec, vole. Jednou, půl jedenáctý, půl jedenáctý, a jakou jí má, vole, jakou jí má. Plastá vody. Žijášku si nebo co? Kolin. Zetko, vole, nedělám si kozí. Kolinátor z vole TD, 6 hodin večer. Přáteli. To nevajíc co lidi, to je v píci. Jako prase, ty vole, každý nalitej, ty vole. Savko blije, vole, ty. Já Savko blije, každý nalitej, všichni hostí si vidí. Hele, hoď to pak prosím tě někam do YouTube, aby se to stáhnout. Já to namontuju do těch závěrských, aby to navazovalo nějak z času. No, já se nebudu ani komprimovat. To bude ani ve tři hodiny. Dáme pohovor, vole, na novou práci, dělej, něco říkej tvůj... To pičo. Navazovalo. Udělejte si, že si klikou podpůjte znovu, ty vole, ty vole, ty můžeme rozmlouvat, ty vole. Klikou manier. Dál. To je zvody. To je soubec. Vy máte prdel všichni, vole. Nemá, vůbec ne, vůbec ne. Vůbec ne, vole. Aby to vám někdo dal. Aj, vyčí, tam někdo, řekni tam. Já to nevím. Plechy to bude, řekni mu to, řekni, to je řekne. Co? Too much smoke. So much. Ne, kurlíku. So much smoke. Ne, kurlíku. To je jak sirena, vole. Vylej to na, prosím, vylej to radši, no. Vole! Ty hovado! Seber mu to už. Ano, už to nejde, tak už to... Milenecký pár poprvé. Vole, hadka u kořalku. Hadka u kořalku. Milenecký pár poprvé. Milenecký pár poprvé. Bytka po třetí. Bytka po třetí. Bytka u kořalku. To je právě já. Už tohle je po manželce, je to v pohodě, to chce jí zapálit. Má to stabilizátor, protože mi se klepe ruka, vole, prdel. Pusto, Koline, ty vole, tohle již po zemi, ty vole. Ani napít mi nedá, vole. Dej si ještě pár. Dej mu napít, Koline. Co? Dej mu napít, to máš jízen. A dáš napít mě, ty. Jako spolubydlícímu na koli, ty hovado. Už neexistuje. Víš, já si asi jdu lehnout vedle, protože teď to bude mnoho, ty to bude hodně dlouho. Víš, dostanu. Kale, dáš mi napít. Jo, vole, tam to země třese dní, to nechci poslouchat, ty vole. Já spí, no, kurvík, vole. Kale, usnul. Já si zapíchnu, ty vole. Kale! Tak je ti spát, no. Jsem si rezervoval na hádku. Kalinátors! Já mám tady hlavičku, ale mám ji furt zabranou, ty vole, vy si lehnu, ty vole. To je ono, to je na hovno. To je úplně na hovno. Opět v prdeli. No, ještě navíc. Nespej! Prejír mi tě chce do dvojky. Už je půl sedmí, ty vole, večer. Dvojky, ty vole. Ráno, vole. To byl koukej. Tak. K.O. Skolej to. Blém. Nebude, ale on bude chrápat, on bude chrápat. Dlouhej záběr spánku. Rytmus. Ten je ale z rytmu, ty vole. Rytmus z rytmu, vole. Ten jede. Rapuju podobně. Pohyby úplně stejný. Základ stejný taky stejný asi, vole. Ne, základní podoba úplně stejná. Počkej, teďka ten dozvuk byl dobrý, vole. To někdo velmi podpořil zvukovou stopou. Takže to hodujte do postele. To pivo. Se nedá. Víš, že nemůžeš dozadu. Ty můžeš akorát jít spát, ty vajka. I don't smoke. Co hodíme do postele, ne? Jo. Hodíme ho do bazénu, ať se probere. Ty pít tam odvedeme. Dvakýho, vole. Neděle ráno.
Mně se líbilo, Savko, jak ty na kodlika. Si říkám, co to slyším za zvuku a kodlík. A říkám, co ty nože tady, jo? A říkám, no to kupoval ještě pan, co slyším, ty vole. Tak to ne. To tudy. Číme. Ale chlapáku, dár po cen, ty vole, dáme četičku, vole. Tady. Korvo. Po srdíru, vole. A jo. Jdeme, čau, nejsem, vole. Nejsem, pozdraví, Verčo. Jo, jo. Tam bude, oni už odjeli, oni se mě rozlačili, vole. Ty hodné jednotky, co dávali dětem čokoládu. Jo, jo, jo. Když si vezeš tam do těch sprchů, tak to mluvíme. Ti uhýbám, ty a ty tě to jdeš? Čau, čau. Koliné nepil včera. Koliné nepil. Proč rostovil? Vídek. Dáš si pivo? Ty vole, hoši, vole. Dost těžký. Těžký blík, vole. Tady, tamhle, zvole, Savko by ti mohlo poručit nějaký ten lepší, vole. Mám mě to místo, kde se máš držet, ty vole. Víš co, bys se brávo dal tolik, vole. Musím pomoct. Tě uklidili, přinesli jsme ležení, ty vole. Ty vole, ne. Těžká jsou rána odpolcovat. Jo. Mně o tom povídej, ty vole. Ty vole, co jsem vyklostal, ty si vole, ten chlap se cítil, vole, v sobě. Pak jsem dupil to poslední. Takový kudy. Se fakt nemohl, ty vole, nic, ty vole. Ne, ty vole. Nejde za to muži kodlík, vole, furt pohádej si pánka, vole. To musíš, vole. Prejde, nemáš vypitý ještě, vole, ty vole. To nepiju, to musíš, je povinný. No pak přišel půle, po půl osmí, vole, a vy spíte, vole. No, prostě, ale. Nazdár! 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 Ahoj! Jošišto! Když si mám vyzvednout kolina a dát ho do kuchy? Čau! Zkazuje žabák. Já jsem naprosto střízlivej. To už asi teď jde nejde. Hele, táto. Už jste potkali, jo? No jo, potkali jsme všechny. Ty vole, no, to bylo. Plechovko. Vidíme, že nám tady dali ten cukr. Ty tě mám, Jevi. To nevím, byl tam na tom, na okně. No nevím, ale prostě vás tam nevím. Tam nebyl tam. To byla to změna pod nebi, ty vole. Já chodil, vy jste se mu házeli. To byl okrek, co tě hodili zpátky, vole. Házeli, proč? Ty vole, ty jsi dělal roštěpy tady. Ti nepověd, úplně jsme. Přišel jsem. No, to my jsme byli ještě do rozjetý, to jsou, no. My jsme byli plný náložitý, ty vole. Akorát teda ten ptáček, no. To jste... Jo, já to asi napřed na záchodě, já nevím. Odřil ze záchodě, primárno. Na záchodě umřel. Ty jo, tak to... Nebyl jiný mi první, tam byl první. Jestli na záchodě teda ptáček, no. První tam byl jiný, teď jsme tam šel mery. A říkám, a jo, to jsme tě dva podpíjeli. Tak takhle. Já jsem vyšel sám. Vůbec se, ty... Ale... Hany, on si myslel, že všeho sám do postele. No tam taky ne v tu dobu ještě. No to ještě v tu dobu ještě. No vidíš, to aspoň Savku není sám. Ale teď už to dobré. A my jsme si tě fakt chtěli vzít domů, jenom to zastrzej. A říkám, a nemohl být s náma? Ne, dobré. Jdu to tak kdyby za to. A měli jsme posraně, jako jo. Ale víš, co je prdel? Jako jen tak mezi náma, já věřím, člověk by se o tom bavit neměl. Proč se doma jsem? Ale že... Já jsem to zhrál jsem všechno. Nejlepší je, že se ráno probudíš a vidíš košák. A
v jakém skupenství? No tamhle na stůle ještě takový. No de facto v takovým centimetrovým, jak jsem já rozkousával. Němka. Protože tím, že kluci přišli dovnitř a někdo tam prohlásil, že tam je děsně.